Ahoj, tady Milan, já vás vítám u nového videa a to je druhý díl nákupů a novinek za předcházející měsíc, tak jdeme na to. Jak už jsem vám říkal minulý týden, tak dneska se budeme tedy věnovat pouze zase kosmetice, na co jste zvyklí tady u mě na kanále, převážně teda na kosmetiku. A mám tu pár produktů, který bych vám rád ukázal a který bych vám představil rád a taky bych vám o nich něco řekl. Prvním produktem, který tu mám, je tady ten nový gel pleťový od značky Antipodes. A je to gel, který se jmenuje Baptiste, konkrétně teda H2O nebo H2O Ultra Hydrating Water Gel. A je to teda takový jakoby booster, který obsahuje kyselinu hyaluronovou, obsahuje samozřejmě manukamet, jako ostatně de facto většina produktů téhleté značky novozélandské. A má 60 ml, vypadá takhle, je to klasicky skleněný balení v tmavém skle a ten gel je takovejhle, takovej růžovej a absolutně nádherně voní, protože má vůni po růžích, ale já osobně v tom cítím nejenom ty růže, ale to nejsou takové ty typické růže, ale v tom cítím i nějaké jako ovoce nebo trošičku i nějaké jakoby bylinky, ale spíš jako ovoc, taková ovocno-růžová vůně. A je fakt mega, mega příjemný ten gelík. Využití toho gelu je spousta, můžete ho používat samostatně pro takovou velkou dávku hydratace té pleti. Pokud třeba máte i mastnou pleť, tak vám určitě bude vyhovovat, pokud třeba nemáte rády takové ty olejové textury nebo nějaké hutné textury. Ale já třeba ho používám před aplikací právě nějakého pleťového oleje nebo pleťového elixíru jako vlastně takový zvlhčovač ještě pleti. Ono tady je právě i napsáno, jakože to je takový jakoby booster, takže vždycky si dám trošku toho gelu na pleť a potom si dám pár kapet nějakého oleje do rukou, zahřeju ho a dokud je ta pleť ještě taková vláčná a zvlhčená právě díky tady tomu, tak dám ten gel a úplně super, krásně se to vpije ten olej a vlastně vy nemusíte ještě zvlhčovat zvlášť tu pokožku třeba nějakým tonikem, protože už tohle to má vodní složku, takže už samo o sobě to tu pleť navlhčí. Je tam samozřejmě i rostlinný glycerin, ten se většinou vždycky používá, pokud máte jakékoliv gelové textury. A jsou tam další ještě složky, je tam i aloe vera a další velmi zajímavé extrakty. Já jsem se tady o tom gelu víc rozpovídal ve videu o pleťových vlastně krémech, který uvidíte někdy v blízké budoucnosti. Tak na to si určitě počkejte, každopádně fakt jako pokud máte rády gelové textury, tak vřele můžu doporučit, tohle je úplně super. I Jarda si to moc chválí a jediná třeba nevýhoda, kterou mají tyhle ty gely pleťový, je ta, že spotřebujete rychleji než třeba klasický krémy, protože toho množství prostě jednoduše používáte víc, ale ono tady to je i větší, má to 60 ml, takže to trošku víc než ta klasická gramáž vlastně, která má, nebo ten klasický obsah, který má většinou u krému 50 ml. Takže určitě omrkněte, jinak celkově značka Antipodes je velmi zajímavá značka, obsahuje zajímavé produkty a má zajímavé složení, které je takové zase jiné, zase tam jsou různé extrakty vlastně od nich, hodně ten manukamet právě, který je velmi blahodárný. Ještě tady jsem zapomněl říct, že tady mají vlastně klinickou studii, že to hydratuje zvýšení té hydratace je o 52% během 24 hodin, takže tak. To by bylo všechno, teda k Baptiste, určitě se na něj mrkněte a to už jsem jednou říkal a my jdeme dál. No když jsme u těch hydratačních gelů, tak tu mám úplně čerstvou novinku, která mi přišla zrovna včera, i když vy tady to video vidíte asi o týden později. A to je teda z e-shopu Pulo.
kde mají taky novinku od jejich značky PHB nebo PHB, nebo doslova PHB Ethnical Beauty. Je to, mám pocit, anglická značka. Oni mají hodně takový spíš jakoby jednodušší, zase to složení, jedou jakoby na té jednoduchosti, ale aby to bylo efektivní. A tady ten přípravek je teda Biogel Skin Brightener a je to vlastně taky zase gelová formule, nebo gelová textura, je takhle ve skleněné lahvičce, takové poměrně docela těžké. A tady ten produkt, která obsahuje aloe vera a obsahuje neroli, potom to nádherně voní po neroli. Pokud jste milovníkem nebo milovnicí neroli, tak tohle musíte mít. A taky to obsahuje, já jsem chtěl říct Immortel, ale je to smil italský a neboli ještě česky řečeno slaměnka, protože slaměnka má skvělé i regenerační vlastnosti, je to samozřejmě i aloe vera, ale taky dokáže vlastně jakoby rozjasňovat tu pleť. A primárně vlastně tenhle ten gel je určen pro ty, co třeba mají nějaké nerovnoměrnosti pigmentové na obličeji a potřebujete tu pleť prostě projasnit a trošku zjemnit jakoby třeba tu pigmentaci. Myslím si, že to nebude úplně fungovat nějak extrémně jako proti pigmentovým skvrnám, ale na takové to celkové sjednocení a prozáření pleti si myslím, že by tohle mohlo fungovat. A už se hrozně na to těším, jak to začnu používat, protože to vypadá velmi dobře, je to příjemný ten gelík a krásně prostě voní po neroli, no, co vám budu. A on trošku lepí, ale ono většinou to mají ty gelové textury tak daný, protože jak je tam ten rostlinný glycerin a tak je to, ty gelové textury prostě jsou takový, jak začnou jakoby schnout a vpíjet se do té pleti, tak jako jsou takový jako lepkavý trošičku. Ale mě to třeba vůbec nevadí, já jsem si na to jako zvyk a pokud třeba vás něco, nějaký gel lepí jako hodně, tak zkuste aplikovat ještě předtím třeba nějakou pleťovou jako vodu a potom si dejte teprve ten gel, tak by to mělo to lepění zmírnit. No a ještě uvidíme teda, jak to budu používat, jestli to budu používat taky asi jako booster, jako sérum před aplikací nějakého pleťového oleje nebo elixíru. Určitě s největší pravděpodobností to takhle budu používat, protože já většinou ty gely jako nepoužívám úplně samostatně, protože pro mě třeba osobně to je jako skvělá hydratace, to jo, ale pro mě nedostatečná jakoby výživa. Potřebuju ještě něco na to dát, aby mi to ještě tu pokožku jakoby více vyživilo. Tenhle ten přípravek, který vám teď ukážu, vás asi úplně nepřekvapí, protože jste ho u mě viděli už nespočetkrát a je to tady ten čistící gel pro citnutí sedmi krásky od D. Nikolaj od Biodynamické kosmetiky a co víc k němu říct, já už se nebudu asi opakovat, protože mě už je to úplně trapný, je prostě skvělej, jednoduše řečeno. Takhle, ještě řeknu asi to, že pokud jste majitelkou nějaké jako fakt hodně suché pleti, tak třeba by vám nemusel úplně vyhovovat, mohl bych vás víc vysušovat. On primárně je spíše na takovou jako smíšenou mastnější pleť, ale myslím si, že i ta normální pleť ho v pohodě snese. Ale s tou suchou pletí tam by vás třeba mohl i jakoby trošku stahovat. Mně to vůbec nedělá, ale taky já mám smíšenou pleť a já ho naprosto zbožňuji. Je fakt jako parádní, je skvělej. A krásně voní, udělá tu práci takovou, kterou má dělat a nemám nic, co bych mu prostě vytknul. No, ale když už jsem ukazoval D. Nikolaj, tak právě tady mám tady tu sadičku, o kterou jste si mohli zasoutěžit u mě na Instagramu. Soutěž už je teda ukončená a výherkyně už možná má u sebe tenhle ten balíček. Oni totiž nově udělali poznávací sadu, kde jsou čtyři druhy péče o vaší pleť. Je to vlastně v miniaturkách, v takových vzorkách, které mají většinou 3 ml. Je tam vlastně intenzivní pleťové sérum, výběr ze zlatých hroznů, což je jejich jeden z bestsellerů. Je to vlastně jedno z nejprodávanějších sér, které je vhodné
na všechny typy pleti, potom je tam veganský pleťový krém, šafránové nebe, to má také 3 ml. Já tady to rád vyzkouším, protože já jsem neměl ten klasický krém, ale spíš ten fluid právě, který je takový jako lehčí a s tím jsem byl taky velmi spokojený. A ten šafránový krém je také zase spíše vhodný pro takovou smíšenou až mastnou pleť. Potom je tam teda vyživující pleťový krém, výběr ze stříbrných hroznů, ten je v 5 ml, v takové skleněné dozičce. To je takovej vyživující krém, prostě takový jakoby hutnější, který zase naopak je vhodný spíše pro tu pleť suchou. No a poslední je tam veganský pleťový krém růžové nebe. Já jsem zase v 3 ml. Já jsem zase měl taky ten fluid, to růžové nebe, s kterým jsem byl taky spokojený, úplně absolutně nádherně voněl, protože on obsahuje divokou růži. A tohle to je zase takový jemný pleťový krém, lehkou texturu a je vhodný teda spíše pro normální a suchou pleť. Takže pokud chcete vyzkoušet něco od D. Nikolaj, nechcete si hnedka kupovat plné produkty, tak určitě si objednejte tady tu sadičku, ona vám nějakou dobu vydrží a na to vyzkoušení si myslím, že to bohatě stačí, protože na tom poznáte, jestli vám ta kosmetika vyhovuje a nebo ne. Samozřejmě nemůžete očekávat od vzorků nebo od takovýchhle miniatur nějaké extra účinky, protože ty se většinou projevují až při delším používání, ale právě už můžete ohodnotit, jo, sedí mi to na té pleti dobře, nedělá mi to žádnou neplechu, neopupínkuju se třeba potom, nebo nepálí mě to, či něco takového. Takže primárně ty vzorky jsou dělané proto, abyste zjistili třeba tu konzistenci, vůni a to, jak to té pleti sedne, jestli prostě třeba nejste na něco alergické nebo tak. Pak tu mám produkt, který není úplně tak jako, no, kosmetický. No on je to vlastně kosmetický produkt, ale je to teda antibakteriální nebo dezinfekční gel na ruce. Je to od značky Veronica Organics, což je nová privátní značka e-shopu Lady Bio, kde vlastně Verča, která to má na starosti, tak ona přímo naformulovala tady ten čistící gel, vytvořila si vlastně tuhletu svoji značku. Já doufám, že teda v budoucnu bude více produktů, nejenom teda dezinfekcí, ale i třeba nějaká pleťová péče a tak dále. Je tohle teda gel, který je formulován tak, aby právě tolik nevysušoval jako ty klasické gely prostě z drogérie. Samozřejmě, že tady je alkohol, je tam přírodní alkohol, ale najdete v tom také rostlinný glycerin, který tu pleť nebo tu pokožku těch rukou tak jakoby zvlhčuje a brání vlastně tomu vysoušení úplně té pokožky a navíc je to ještě obohaceno o kyselinu hyaluronovou, která právě také hydratuje tu pokožku a zase zamezuje takovému tomu nadměrnému vysoušení. A co se týká vůně, tak tady je přidaný tedy esenciální olej citronové trávy a voní to absolutně teda nádherně po té citronové trávě. Ano, úplně na poprvý samozřejmě, když si to jako dáte, rozmažete, tak cítíte jako ten alkohol, protože ten tam je na tom prvním místě, ale to velmi, velmi rychle zmizí a pak už se rozvíjí ta krásná svěží vůně té citronové trávy. Co se týká nějakého účinku, jako jestli jsem pocitoval, jestli mě to nějak vysušuje, tak právě ne, je to příjemný na těch rukách. Jako musím brát furt v potaz, že to je prostě alkoholový přípravek, takže furt to trošku jako nějak bude vysušovat. Ale není to opravdu tak extrémní, jako u klasických konvenčních dezinfekčních gelů. A připadá mi, že mám po aplikaci ty ruce takový jako jemný, jako kdyby tam byl nějaký trošičku jako povlak a ne jako úplně namazaný, ale prostě takový jako hladionký a takový jako sametový ty ruce. To balení má 100 ml, stačí toho opravdu malinko, jenom takový jako hrášek, na ruku normálně to rozmažete a je to. Není to úplně takový jako hustý gel, je to trošku takový jako vodový, ale vůbec mi to jako nevadí.
A jinak nevím, co bych k tomu víc řekl, prostě mě to nějak jako neirituje, nevysušuje a za mě jako já ho můžu vřele doporučit, pokud chcete podpořit třeba nějakou právě českou značku, která je přírodní a vyrábí třeba teď v téhleté době dezinfekční gely, tak určitě tady do toho můžete jít. Ono těch značek českých, které vlastně vyrábí primárně třeba i kosmetiku, je víc, který mají ty dezinfekční gely. Já se musím přiznat, že jsem žádný jako neskoušel, tohle je můj první a jsem s tím spokojený a asi bych ani jako neměnil. No. Mně tohle to bohatě stačí a je to fajn, jsem s tím spokojený, takže asi tak. Za chvilku budeme končit, už tu mám pár produktů. Tak a první z nich, nebo první z nich, to je blbost, ne? Když už jsem jich tu několik ukazoval, to je jedno. Jednoduše řečeno, mám tady nové balení tonika od Loditez, které naprosto zbožňuju. I přesto, že těch tonik a různých pleťových vod a tak dále mám vyzkoušeno spoustu a jsou skvělý třeba i jako jiný značky, tak nevím proč, já už jsem to psal na Instagramu v postu, kde jsem vlastně dával tady to tonikum. Nevím proč, ale furt mě to táhne tady k tomu toniku. Ono je jednoduchý složením, jo. Ono tam hlavně najdete šťávu z aloe vera a zase ten rostlinný glycerin. A je tam vůně neroli samozřejmě, jak málo dajte z všech přípravků. Takže už tím si mě získali. Ale nevím, prostě ten efekt tady po tom toniku, nebo ten pocit, když si to nanesu na tu pleť, je tak skvělej, že furt mě to jako k tomu jako táhne. A ono totiž, když si to dáte na pleť, tak ta pleť je jako taková krásně jako vláčná, změkčená a taková jako připravená právě na další tu skincare, na další vaši rutinu, na další přípravky, které budete používat. A navíc je tenhle ten přípravek takový jako multifunkční, takže vy ho můžete využívat více způsoby. Jo. Ono díky tomu, že tam je ten rostlinný glycerin, tak ten glycerin i dokáže trošičku jakoby tu pleť ještě dočistit a jakoby odlíčit. Ono tohle původně mělo být jakoby make-up removal lotion, ale ono to opravdu jako z té mý zkušenosti, co já vím, tak to nedokáže jakoby odlíčit úplně nějaký jako fakt jako silný make-up. Jo, pokud třeba máte něco úplně lehonkýho, nějaký jako make-up, který není na bázi silikonu a tak dále, je spíše toho přírodního charakteru, tak to dokáže jakoby sundat dolů, ale stejně to není jako takový úplně. Takže je to dobré třeba na tamponek, jakoby na dočištění té pleti, a nebo já to prostě dávám do rukou a tiskám to do té pleti a tak se mi to osvědčilo, že to funguje nejlíp a s tím jsem nejvíc spokojený. A navíc se ještě dá používat, pokud trpíte třeba na otoky pod očima, tak normálně si vatový tampon pořádně tím tonikem navlhčíte a můžete si to přiložit na oči a nechat to tam minimálně 10 minut a ty otoky vám krásně splasknou a je to oční okolí takový jakoby probuzený. A když to třeba dáte do lednice, víte, že to třeba budete používat právě na to oční okolí, jako na ty obklady, tak určitě doporučuji dát si to do lednice, aby to ještě jakoby chladilo a bylo to ještě takový jako příjemnější a relaxační. Takže tohleto je všechno k toniku od Loditez. Já ho naprosto prostě zbožňuji, má 200 ml a tohleto je několikátý balení, který mám a myslím si, že to svědčí o něčem, když už mám několikátý balení, že jsem fakt jako spokojený. No a když už jsme u těch tonik, tak poslední produkt, který je jakoby jeden, ale je jich tu víc, je také jako tonikum vlastně, ale jsou to hydroláty od značky Daba. Já mám ty menší velikosti 30 ml, oni se ještě prodávají ve 100 ml verzi. A mám tu všech 6 hydrolátů, kde vy si vyberete prostě podle toho, co je vám jakoby příjemný, anebo i podle jakoby typu vlastně pleti, protože on ten každý hydrolát je vlastně de facto na nějaký třeba typ pleti nebo stav pleti, ale myslím si, že to není úplně zase jako nějak jako směrodatný, protože on ten hydrolát zase neudělá úplně nějaký wow, extra, hnedka jakoby efekt, jo. Takže de facto si myslím, že můžete použít skoro cokoliv.
A já vám je tady teda představím všechny, všech těch šest. První jsem takhle do ruky vzal tenhle ten heather, což je vlastně vřes. A to je velmi zvláštní, protože DABA používá i takový hydroláty, které nejsou úplně jakoby běžný. A navíc vlastně jsou certifikované ECOCERTem, nebo celkově DABA jako značka je certifikovaná ECOCERTem, Cosmos Organic. Mají vysoký podíl složek v biokvalitě, konkrétně u těch hydrolátů je to 99% toho složení v biokvalitě. A to složení obsahuje jenom pouhých dvě složky, a to samotný ten hydrolát, vlastně tu vodu květovou, která je z té certifikované suroviny, a druhou složkou je konzervant, který je také rostlinného původu a je to teda fermentovaný kořen z řetkve. No a abych se vrátil zpátky k tomu hydrolátu, tak tenhle ten vřesový je teda antioxidační, je vhodný pro všechny typy pleti a je takový hodně jako univerzální a fakt ho jako můžete využívat prostě jako kdokoliv, při jakémkoliv typu pleti, neuškodí a má zajímavou právě vůni toho vřesu a je to jako moc příjemný teda ten vřes, mě to hrozně voní a je to podobný jako třeba z těch listů divoké maliny, který tu mám hnedka takhle jako druhý. Je to teda z listů divoké maliny, takže to nevoní po malinách, protože ty listy samozřejmě jako nevoní. A je to teda, tady píšou balancing toner, že je teda vyrovnávající pro normální a smíšenou pleť. S tím bych jako by souhlasil, ale myslím si, že i takové, jako že může být antioxidanční, něco podobného jako ten vřes, takže bych řekl, že ho taky může hojně využívat úplně jakákoliv pleť. Další, tu mám peppermint flower water a to je tedy mátová květová voda. To je vlastně taková jako osvěžující voda, energizující, taky vhodná pro všechny úplně typy pleti. Teďkon vlastně už máme venku docela teplo poměrně, takže pokud hledáte něco, co je fakt extra osvěžujícího, tak určitě se mrkněte tady po té mátové vodě, protože je to fakt jako krásně takový opravdu osvěžující a to já má tu opravdu jako v přípravcích, co se týká pleťové péče, nemusím, ale tady mi to vůbec nevadí. Tady mě to samotného překvapilo, jak se mi to líbí. Dále tu mám teda birch leaf water, což je teda bříza, nebo je to z listů břízy hydrolát a to je spíš takový čistící hydrolát, který je na takovou smíšenou, ano, smíšenou a mastnou pleť. Takže ten já využívám asi úplně nejvíc, ale klidně bych využíval všechny, protože mě se líbí fakt opravdu všechny a navíc tenhle ten mě taky velmi jako zajímavě voní, opravdu tam cítíte jako to březový listí takový. Pak klasika a to je tedy chamomile a neboli heřmánek, heřmánková květová voda, to je taková sklidnící, zjemňující, je teda pro suchou a citlivou pleť. Taky velmi příjemný, typická vůně heřmánku, ale pozor, ono spoustu lidí je na heřmánek alergických. I přesto, že heřmánek je opravdu takový sklidňující a doporučuje se spíše pro takovou tu citlivou pleť, tak ale je velké docela procento lidí, co heřmánek úplně jako nesnesou a osypávají se třeba po něm. Takže je to dobré vědět, pokud jste alergický na heřmánek, tak asi tohle to úplně pro vás nebude, ale jinak jako úplně super. A poslední, šestým hydrolátem je teda Yarrow Flower Water a to je teda řebříček. To je taky velmi zajímavá rostlina, velmi jako zajímavý hydrolát a tenhle ten je přímo teda pro pleť, která je problematická, která trpí na různé problémy, pleti třeba i akné. A je to takový hydrolát, který z těch všech, který má takovou nejvíc nepříjemnou vůni. Je to taková, no, pokud znáte řebříček, tak ho prostě v tom cítíte a ta vůně je taková jako zvláštní. A mě to třeba úplně jako nevadí, ale vím, že třeba spoustu lidem to jako úplně tak nevoní. Ale zase, pokud prostě máte tu problematickou pleť, tak fakt jako doporučuji tenhle hydrolát používat ho hojně na tu pleť i několikrát třeba během dne po čištění pleti, můžete to míchat do nějaké třeba i jílové masky
To využití těch hydrolátů je velký a to se tady asi úplně nebudu opakovat, protože já to zmiňuji vždycky, když ukazuju nějaký hydrolát. No a to je úplně všechno. Už tady nic nemám, to je všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Já doufám, že se vám video líbilo. Určitě mi napište, jestli jste něco zkoušeli z těch produktů, co jsem tady ukazoval. A popřípadě, jestli třeba vás něco zaujalo a máte na to záluz, že byste si to pořídili. Určitě budu rád, když dáte video like, pokud se vám teda líbilo. Taky pokud jste narazili nově na můj kanál, tak budu rád, když mě necháte odběr a nezapomeňte taky kliknout na zvoneček, ať vám neunikne žádné nové video, které vydám. Sledujte mě na Instagramu, kde jsem velmi aktivní a všechny novinky se tam dozvíte dřív než tady na YouTube. No a já už se s váma loučím a těším se na vás u dalšího videa, což bude příští neděli. Čau.